Dobrý večer, přátelé. Dobrý večer. Večer co večer se hraje divadlo. To znamená, že večer co večer přichází Cyrano z Bergeraku. Svůj širák odhazuje v dáli. Pláž z vola spouští, jenž ho válí, a tasí. Večer co večer kůň pana Farinára pojídá slaměný klobouk paní Luisy ze salonu Klára. Večer co večer uvažuje Hamlet nad lebkou Jorika, jak málo toho zbude z komika. A večer co večer mlynář Vávra přijímá svou otrávenou kávu. Večer co večer, ale večery se mění, léta plynou, nám utíkají, jiní zrají, my třeba hasneme a jsou tady role, které nám uniknou už provždy. Já pochybuji, že už bych třeba dostal roli malého lorda. Pochybuji. Jsou tady jiní, kteří dostanou a já se budu rád na ně dívat. A protože dnešní večer jsme nazvali herec a dítě, tak jsme zvolili taky určité partnery pro tento večer a určité úvahy na toto téma. Pozvali jsme několik herců. Ivanku Andrlovou z divadla Jiřího Volkra, Josefa Beka z městských divadel pražských, Vladimíra Dlouhého z divadla Na zábradlí a z Národního divadla Rudolfa Hrušínského. Přátelé, já vás tady vítám. A protože jsme začali takovou poznámkou o dětství, o tomto sladkém čase, tak se na vás obracím. Třeba na vás. Vladimíre, můžu vám říkat Mirku? Samozřejmě. Jo? Říkejte mi Vláďo. Tak se vás ptám první, jak vy jste začal vůbec tedy jaksi herecky pracovat nebo cítit? Cítit. Kdy vás to chytlo? Takhle, to, ono je to složitější. Já jsem, když jsem dostával tyhle ty otázky, tak jsem vždycky říkal o tom, že mi to vlastně nikdy jsem to nechtěl dělat. Chtěl jsem dělat stavárnu a takovéhle věci. Co jste chtěl dělat? Stavárnu, stavařinu. Jo, stavařinu, já vám rozuměl kavárnu. To bych taky mohl. Ale tak jsem o tom přemýšlel, jako, jak jsem vlastně vůbec kdy jsem na to poprvé začal myslet. A zjistil jsem, že když jsem jezdíval na plimerský tábor, kde dělala maminka vedoucí, já jsem tam býval, tak tatínek v sobotu přijížděl večer k táborákům, byly velký táboráky. A s panem Pětíkem, se svým kamarádem, jen tak, nevím, jak to vzniklo, to už si nepamatuju, ale začali dělat z legrace Augusta, dali si rozpůlený pingpongový míčky do očí a vymýšleli si, jen tak improvizovali. No a když jsem potom zpětně o tom přemýšlel, tak jsem zjistil, že vlastně to mě inspirovalo k tomu, že jsem později ve škole vlastně dělal takového třídního šaška, že jsem napodoboval to, co dělal táta s panem Pětíkem tenkrát u těch táboráků. Já měl podobný osud, já taky jsem dělal třídního šaška. Já jsem vždycky bavil třídu a přitom jsem měl velikou trému a veřejně bych byl nikdy nevystoupil. Na to, že abych si dal pingpongový míč, to už vůbec ne. Pepíku, byl ty jsi někdy takovým klukovským šaškem nebo? No to ne, já začal docela vážně, jako tříletý chlapeček jsem hrál Ježíška v Betlémě. Všichni měli radost, že jsem se narodil, maminka měla radost, že jsem nenastyk, protože tenkrát v tom sále se netopilo, byla nějaká uhelná kalamita, ale tedy skutečné setkání s divadlem to bylo hned po maturitě. Místní ochotnický spolek objevil, že umím zpívat, tedy lépe řečeno, že mám hlas, tak mi dali hlavní roli do operety Dědečkovy housle. Tam jsem dělal učitelského zpomocníčka, za partnerku jsem měl zkušenou milovnici, asi o 20 let starší. Tam mě tedy otvírala okno do světa, tam mě ho přivřela teda. A když jsme se tedy milovali, tak jsem mi stavěl máj pod okno, k tomu jsem zpíval, postavím ti, Hanko má, postavím ti máj. Bude nám v tom milování zrovna jako v ráji. No a když jsme se hněvali, tak se mi zpátky kácel. No a mělo tam taky dojít k líbání, no a já se tenkrát šíleně styděl. Ta moje partnerka měla takový český kroj tady s tím krejzlíkem, tak když k tomu došlo, tak se mi dumlal ten krejzlík někde vzadu, ale za rok jsem to všecko dohonil. No a ještě povím, že to byla naše první vlastně spolupráce. Jak to? V těch jesličkách já na tebe dejchal. Jako host. A co vy, Ivanko, jaký byly vaše první kroky? No tak já nepocházím ani z herecké rodiny a hlavně nejsem z Prahy, takže moje začátky se týkaly spíš školy jenom. Já jsem vystupovala na různých besídkách, chodila jsem recitovat, ale
Všechen svůj volný čas jsem věnovala vlastně hudební škole, kam jsem chodila hrát na klavír, tancovat a hlavně zpívat. A to zpívání mě tak jako bavilo a zajímalo, že teda došlo až k tomu, že jsem se přihlásila na hudebně dramatické oddělení Pražské konzervatoře, kam jsem tedy byla přijata a pak už to pokračovalo a to už je zase trochu jiná kapitola. Když říkáte zpívání, jakého druhu to bylo zpívání? Nelákal vás svá operní zpěv? No, mně se to vždycky hrozně líbilo a samozřejmě, když jsem chodila na ty hodiny, tak se tam jako jsme se o to i snažili, ano. Ale já jsem asi na operu bych nikdy neměla fondy, ani fondy, takže k tomu nedošlo, na to jsem si netroufla. Ano. No a aby to mělo, jak říkal jeden režisér, gradaci směrem nahoru, tak jsem si schoval tady Rudlu. Rudlu, já jsem o tobě slyšel, že ty ses narodil přímo na těch prknech, která znamenají svět. No tak, přesně řečeno, těsně za těmi prkny. Tedy v záprkní. V záprkní. Jako je zákulisí. Ano, ano. Ano, záprkní, to je krásný slovíčko. V divadelním sále v Nové Včelnici, tenkrát se to, myslím, jmenovalo Nový Etink, je to začátek Českomoravské Vysočiny. Tatínek byl herec, maminka byla herečka, Hermína Červíčková, Hrušínská. No a ten večer se hrála taková operetka, kterou asi znáš, Taneček Panny Márinky. A maminka, přestože byla už jako ve velice požehnaném stavu, hrála panu Márinku. No a protože měla krinolínu, no tak to šlo celkem. No a po představení jsem se v zákulisí narodil. Čili skutečně v tom tedy těsném zákulisí a těsně po skončení představení. To znamená, že pro tebe dětství vlastně bylo spojeno s divadlem naprosto pevně. Hračky to byly rekvizity, tatínek to byl hrdina, maminka. Přesně, a co ty jako dítě, už tě taky nesli na jeviště nebo vedli? Hrál jsi, kdy jsi začal hrát? No, já jsem začal na jevišti tak poprvé v 5 letech. V 5? A protože jsem měl takovou, promiň, něžnou tvářičku, no tak mě nutili hrát holčičky většinou, to mě samozřejmě ponižovalo. Až jednou jsme hráli v Přírodním divadle Psohlavcem, zase jsem hrál holčičku, Kozinovu dceru. Hančí. Hančí. Tatínek hrál Kozinu. No a protože už na tom divadle jsem stál určitou dobu, dostal jsem, přišlo na mě takové jakési nutkání. Ano, takže, ano, ano. Protože to bylo v přírodě, jsem takhle nenápadně zašel za jedno to křovíčko. Vyhrnul jsem si sukničku, no a snažil jsem se vykonat tu nepatrnou malinkou potřebu, jenže jsem zapomněl, že za to křovíčko bylo ze všech stran vidět, takže jsem diváky přesvědčil o tom, že vlastně žádná holčička nejsem. No tak se začali smát, tatínek se na mě moc zlobil, takže od té doby už to nedělám. No tak už mě nikdo nenutí, aby holčičky hrál, protože ta tvářička něžná, jak vidíš, už trochu zdrsněla. No zdrsněla. No zdrsněla. Já bych řekl, dozrála. No dá tak se nějak to říct, dozrála. Je to slušnější. Ale v tom já si vzpomínám, že tatínek v roli Koziny, to je ta slavná věta, že pak teprve na tebe ukázal, že Hinsa ukáže. Hinsa ukáže. Vidíš, to je zajímavý. Ty jsi tady jmenoval maminku jako Červíčkovou Hrušínskou. Ano. Já se přiznám, že jsem si dlouho myslel, že jméno Červíček je vymyšleno jako takový symbol venkovského divadla, kočovného divadla. A ono bylo. Já tě přesvědčím. No nemusíš, já tady jsem našel doma takový sešítek, který je napsán. Paměti českého herce napsal Ondřej Červíček. To byl můj pradědeček. Jestli dovolíte, jestli vás to neobtěžuje, já bych vám malinký kousíček, protože tady mluvíme o dětech a to se i týká dítěte. A je to jeho první setkání s Tylem. Na počátku roku 48. uspořádal otec soukromé divadelní představení Vdovec a mně, 5letému hochu, byla otcem a panem Tylem nacvičena úloha malého Jeníka, krásný teď, a myslím, že jsem v ní vynikl.
Když pak v krátké době se hrála tato hra se mnou a s panem Josefem Kajetánem Tylem ve veřejném divadelním představení u Kajetánů na Malé Straně, kamž byl jsem rodiči odveden. Pamatuji se velice dobře, jak po hře byl jsem od Tyla po hlavě pohlazen a od rodičů objímán a celován. To je výborný. Ale těch červičků byla strašná spousta. Většinou to byli divadelní ředitelé, herci, ale všichni byli muzikanti, každý z nich hrál na nějaký nástroj. Jednoho červíčka proslavil Karel Havlíček Borovský v Lávrovi. To je ten červíček, co ztratil z basy kolíček. Ano. To jsem rád, že se dozvídám o jednak slávě té rodiny a jednak o tom, jak daleko sá tvůj rod vlastně až k Josefu Kajetánu, Tylovi. No a to jsme u takových těch krůčků, kdy Pepík ještě polehával v jeslička, že jo, ty si zvedal sukinku, aby přesvědčil publikum o svém mužství. A tady Mirek Dlouhý hrál vlastně ještě malýho kluka. To jsou takové ty batolecí krůčky, ale kde byly vaše první skutečné už herecké kroky? Kde jste začali jako s odpuštěním tedy herecky tvořit? No, jestli je to na mě, tak... No, schválně. Jestli, pokud já myslím totiž, že ten jeho krok, proto se na něj obracím, který byl takovej největší, protože vlastně velice mlád, vlastně ještě jako chlapec, udělal veliký krok, pokud si vzpomínám ve filmu, už zase skáču přes kaluže. Ten krok jsem neudělal já. Ne, já jsem si hrál jenom před tou kamerou. Pro mě to bylo, 11 let mě bylo. A v podstatě to bylo v tom, jak se mnou pracovali, jak režisér, tak samozřejmě všichni okolo. A chovali se krásně ke mně tenkrát. A už to, jak to začalo, mě vybrala pomocná režisérka, paní Mikešová, která později mě řekla, jak mě vybrala. Přišla do školy, vybírala takhle děcka po školách a vybírala pokud možno ty nehodné. Na tom si zakládala. A když přišla k nám do třídy, tak uviděla vzadu jenom dvě ohromné uši. A ty si pozvala. A takhle jsem se vlastně dostal ke konkurzu. Nám bylo asi 350 dětí na tom konkurzu, který se zužoval, pak byly kamerové zkoušky, no nakonec mě vybrali. No. Mě. Výhoda mít velký uši. Přes uši se dostal k filmu Jaromír Hanzlík. Taky vypravuje, jak se dostal přes uši k filmu. To je výhoda mít velký uši. A co vy, Ivanko? Já mám taky velký uši, ale ale těma ušima to nebylo. Já jsem taky začínala přes konkurs. A to byl to konkurs na televizní inscenaci Podnájemníci, kterou režíroval František Filip. A já jsem tam dostala roli Alenky. A myslím, že díky této inscenaci taky pokračovalo všechno to, co pokračovalo dál. Vy říkáte konkurs, to znamená, že vás tam bylo víc. Víte, kolik vás tehdy bylo na tu roli? Nevím, Mirek to ví přesně, já to bohužel nevím, ale asi taky dost, protože ten konkurs trval několik dní, takže předpokládám, že tam těch... Než to procedili. Než to procedili, až jsem propadla jenom já. A tam, pokud si vzpomínám, jste se setkala s Jaromírem Hanzlíkem, už výše zmíněným, a s Danielou Kolářovou. Jak vám s nima bylo? To bylo moc krásné setkání. Já jsem, protože, jak už jsem říkala, tak jsem se nikdy s těma lidma nesetkala, tak pro mě to bylo obrovský. A oni se ke mně všichni krásně chovali, brali mě sebou do divadla. Dokonce jsem byla na Vinohradech na Hamletovi a Jarda mi tenkrát řekl, dneska budu hrát Hamleta jenom pro tebe. To bylo pro mě takový vyznamenání. Prostě všichni, ta Dana, Jarda, pan režisér Filip, všichni se ke mně chovali báječně. Bylo to nádherný. Nádherný. A to musím, na to musím navázat, protože já jsem taky strašně rád vzpomínám na ten film Už zase skáču přes kaluže, i proto, jak se ke mně všichni krásně chovali. Jak jsem byl, já, samozřejmě, když jsem začínal, jsem byl nervózní a všeho jsem se bál. A všichni dělali takovou atmosféru, abych se cítil jako v pohodě. A samozřejmě došlo k tomu, jako vždycky na každém filmu, Ivanko. Ale tady, zrovna v tomto filmu, byla taková věta, kterou jsem nemohl říct. Dostanu za to 10 kuliček, cínovýho vojáčka a 2 placky. Já to nebyl schopný říct. No a režiséra už všichni drželi, ty hodný ho drželi, aby mě náhodou nezmlátil. No a pak se udělala pauza. Jaroslav Satoranský si mě vzal stranu a teď mě to tam učil. Asi 4 hodinky, pak jsme to šli natočit. A já s vytřeštěnýma očima jsem to teda nakonec řekl. A
A když ten film jsem viděl v celku, tak jsem zjistil, že to vystřihli. Ano, to máte pravdu, Mirku, to je vzácná taková vlastnost filmařů, že vždycky vystřihnou to, co dalo nejvíc práce. To je takový dar. To je dřina na té scéně a pak vidíte film, a to tam není. Já tam vůbec většinou nejsem, takže to znám. No, čili vy jste se potkávali nejen se staršími kolegy, ale vy, jak vás tak vidím, jako velice mladí kolegové, i dokonce se svými profesory. Ano, já jsem se svým profesorem Rudolfem Jelínkem setkala hned ve druhém ročníku na škole, a to v 30 případech majora Zemana a potom v Dobré vodě. Ale nedávno jsem točila inscenaci s Jaroslavou Adamovou, která mě sice na škole přímo neučila, ale byla mým obávaným a přitom milovaným vzorem a idolem. A to byla taková těžká inscenace, kde jsme vlastně byli jenom my dvě o začínající a končící operní zpěvačce. A já jsem z toho měla hrozný strach, ale nakonec se ten strach po počátečních dvou, třech zkouškách rozplynul, protože jsem zjistila, a nejenom já teda asi, že nám nic jiného nezbyde, že jsme na jedné lodi a musíme udělat všechno pro to, aby se dílo zdařilo. Takže starší kolegové, a nemusí to být vždycky profesoři, většinou pomáhají a chovají se krásně jako Rudolf Hrušinský v nedávné naší spolupráci v televizním filmu režiséra Paukrta Sardinky a neb život jedné rodinky, kde mi neodolatelně zahrál tatínka. Jak to neodolatelně, jak to, že jste oddala? No, dalo mi to práci. Děkuji vám. Hlavně, že ty zhrál tatínka? Snad odolají diváci, nebo neodolají. Ale ne, manžela hrál tady kolega Dlouhý. Vy jste hrál manžela, ano, jo? Ano, ano. A smím-li se tady jak? Odolatelně. Odolatelně. No, když začínal film, to už si pamatuješ, nebo si žil? Tak no, to víš, je to dávno, no, ale je to A hrál jsi v některém z těch prvních jako? Jo, z těch některých prvních. No, no počkej, já jsem se zase dostal k filmu náhodou. To mě bylo asi 7 let, když do Hradce Králové přijeli filmaři, no vlastně přišli tenkrát. To byl George Méliès tenkrát. tam chtěli filmovat, tedy vlastně filmovali film Poprava pěšáka Kudrny. Ano. Toho Kudrnu hrál Jaroslav Průcha, tehdejší člen brněnské činohry. No a ten nejen, že měl být tam popraven, ale ten měl taky spoustu dětí, tak nás tam sebrali z toho malého náměstí, co jsme se tam otali. Takže jsem si poprvé zafilmoval, měl jsem tam dokonce i takový detail, jak jsem viděl ve filmotéce. No ale takový zase to opravdovský setkání s filmem bylo zase náhodou. V 47. roce jsem vykonával svoji vojenskou prezenční povinnost v Rokytnici v Orlických horách ve škole pro záložní důstojníky jako desátník aspirant. Jsem přijel do Hradce za maminkou, jako každý týden, a takovou náhodou jsem se šel podívat na představení Východočeského divadla na Simonovi Ruský lidi. Já tam v té samé hře jsem hrál v Olomouci kapitána Safonova, tak jsem se chtěl přesvědčit, jak oni na to jdou. A zase takovou náhodou byl přítomen na tom představení režisér Karel Steklý, který hledal nové tváře pro připravovaný film Marie Majerový Siréna. No a jak jsem v té uniformě vypadal, tak jsem mu nějak padl do voka. Byl jsem vyzván k filmovým zkouškám na roli Karla Hampla, no a od té doby filmuju. Takže tvoje vzpomínky jsou tedy z této doby, pak jsi šel samozřejmě z filmu do filmu. No tak bylo to hezký, bylo to hezký. No tak teď už trošku ubírám, páč těma letama, to už musíš jako spořit se silama, víš. Léta. Musíš přibrzdit. Co můžeš dělat s létama, než jim přihlížit, tak plynou. Pro někoho plynou. To je zajímavé, že někdo stárne a někdo po něj se zraje. No ne, ten zraje. Nemáš něco s očima, ne? Mám. Ale on tak krásně zraje, Rudla. No jaký byly tvoje, jak si bych řekl, vstupy na toto pole? No vstupy, no tak většina toho už je pryč. No tak. Ta doba, kdy jsem v 15 letech přišel do pražské Uránie, o rok později k Emilovi Burianovi, to byla Věra Lukášová, Leonce a Léna, škola základ života. To už je všecko pryč, právě tak, jako moje první filmové krůčky. No to byla právě Věra Lukášová, pokud vzpomínám, to bylo stejné obsazení jako na divadle. Ano, ano. Podlipný. Ano, Skrpková. Stránská. Ty. A režíroval to Emil. Burian a hudbu dělal. Burian. No a pak byly další filmy. Krasnou hudbu,
No. No, pak jsem dělal Jiřin let do nebe, to byl takový románek. Tam hrála Jiřina Bohdalova. Tak to mi vůbec vypadlo z paměti, no, muselo být děťátko. No samozřejmě, to no, vím, že tam velice pěkně zpívala Zdenka Sulanová. Sulanová, ano. No a taková, takový první závažný úkol byla Vávrova humoreska. Ano. Na kterou dodnes rád vzpomínám. A pak byly Mlhy na Blatech. Mlhy na Blatech, to už bylo za protektorát. No vidíš, Arudlo, teď ti něco řeknu, co jsem ti ještě nikdy neřekl. Já vzpomínám na Mlhy na Blatech, já totiž, teď se ti k tomu můžu přiznat, jsa starší než ty. Jsem ti vždycky, jsem ti vždycky tak trochu záviděl, protože jsi hrál s mým strejdou Emilem Volkem. Ano. No, ano. V Dčku. Ten mě taky naučil šachy. Jo, ano, on byl šachista, ano. A když jsem viděl Mlhy na Blatech, tak tvůj první záběr byl sedět si na takovém plotu, jako dneska to vidím, a já jsem se na tebe koukal, to jsem ještě dávno nebyl u divadla, ty už jo, a říkal jsem, kruci, ten kluk má divoký oči. A to jsem ti záviděl, že si dovedl změnit oči pro tu roli v těch Mlhách na Blatech. Tenkrát jsem ti strašně fandil. Jakož ti fandím i dnes, pochopitelně. Děkuji, ale to se taky tak. Dobře. Takže to byly Mlhy na Blatech za protektora. To už byl protektora, Barbora Hlavcová a tak dále. Ale seznámil jsem se s několika vynikajícími lidmi. Smolík, Průcha, Šejbalová, Kreutzmann. Bohužel už mezi námi nejsou. To je zajímavé, že tak se ohlížíme po letech na lidi, na filmy, na události. Jak se třeba ohlíží tady mladý představitel na svůj vlastní film? Kolik uplynulo od jeho premiéry? Jako, už se skáču přes kalu, že? No, už, ano, tak jsem to myslel. No, teď se mi nechce moc počítat. Já už jsem se třikrát viděl ve filmech pro pamětníky, takže radši na to moc nechci. Ale je zajímavý, když jsem viděl poprvé ten film, no, tak se mi to strašně líbilo, protože jsem to viděl jako celý. A když jsem potom jezdil po festivalech a začal jsem se dívat jenom na tu svoji postavu, tak jsem začal vidět sebe, což samozřejmě se mi přestalo líbit. A viděl jsem chyby, spousty chyb, třeba jsem tam hnul nohou, když jsem neměl, že protože ta noha měla být ochrnutá. A dneska, když se dívám na svý filmy, když je udělám, tak už samozřejmě automaticky koukám jenom na sebe a těch chyb je vždycky strašná spousta. Hrozná spousta. Ale já myslím, že vám velice tehdy pomohl režisér Kachyňa, který to s dětma zřejmě nějakým způsobem umí. Ty jsi s ním točil taky přece s Kachyňou. To umí. Točili jsme Zlaté úhoře u ty Pavla. A tam jsem se sešel s takovým velice šikovným chlapcem, trošku živějším, než to bývá zvykem, ale mezi dětmi to tak je normál. Že? A ten Karel Kachyňa nějakým záhadným způsobem, velice jemným, nenásilným, nenápadným, ho vždycky toho hoka usměrnil a přived ho tam, kam prostě potřeboval. Ano. Takže můžu potvrdit, že Karel Kachyňa to umí nejenom s dětmi, ale i s námi. Já to a co ty o dětech? Jsi přece taky točil no, s taky, dětem. Taky. Ano, no, děti jsou zajímaví partneři. V Hudbě z Marzu jsme měli takovou rozkošnou scénu v takové malostranské zahradě, kde v kolípce bylo malý robátko. No tu pochopitelně filmaři vypůjčili z kojeneckého ústavu, tak tam byla i ta sestra, která na to dohlížela, ale to byl tak rozkošný kluk, ten prostě byl jak na péro. Ten, když měl brečet, brečel, ten, když měl spát, spal, když se měl smát, tak se smál a měl takový krásný modrý oči. No my, když jsme se mu do těch očí koukali, tak jsme si připadali všichni úplně pitomí. Tak jsme si ho zamilovali, že všichni, jak jsme tam byli, jsme ho chtěli adoptovat, protože ho nikdo, ta sestra nás předběhla, protože si ho zamilovala, adoptovala ho ona. Ale je to zajímavý s těmi dětskými partnery, protože ty taky stárnou, pochopitelně. A mně se stala taková zajímavá příhoda, jednou jsem šel po příkopech a zastavila mě taková moc pěkná paní, taková 35letá, a říkala, pane Bek, nezlobte se, že vás zastavuju, ale vy si určitě na mě nevzpomenete, ale když jste dělal Antonína Zápotockýho v Rudý září, tak jsem vám dělala dcerušku dvouletou a vy jste mě tam houpal na kolenou. Já jsem si tak v duchu teď jako stařec řekl, Hergot, že ten hezoučkej nápad nemá dnes. Ano, člověk se potká po letech se svými dětskými partnery. Já vzpomínám, že jste tady mluvila o tom konkurzu, nebo
i tady Mirek. Tak my jsme dělali takový konkurs, já nevím, kolik tam bylo kluků. Táto sežeň štěně, já tam hrál toho tátu a měl jsem mít takového nejmenšího synáčka Milánka. A tam přišlo, já nevím, kolik chlapců, asi 10, dejme tomu, že jo. A dostali stejný úkol, všichni. Já jsem četl noviny, on přišel ten kluk a povídá, tati, já říkám, co chceš? A on říká, tati, já bych chtěl psa. A já říkám, jakýho psa? A on říká, malýho. A to bylo, až jsem to bylo pevný. A já mu pak říkám, aha, tak tedy štěně. A teď jsem měl jako improvizovat, aby se ukázal, že ten kluk je schopen taky improvizace. Takže jsem třeba říkal, jaký štěňátko? Chodil by si s ním na procházky a krmil by a co by papalo a takhle a tak. Takže těch 9 kluků, tam jsem 9krát slyšel, tati, co chceš? Já bych chtěl psa. Jakýho psa? Malýho. Aha, tak tedy štěně. 9 kluků, jo. Potom 10. jsme si říkali, ten je tak malej, že tento dělat absolutně nemůže, ani tu zkoušku ne. A on tak koukal na to všechno, sledoval to, že jo. A pak jsme řekli, no když už je tady, tak ho taky vyzkoušíme, no aby se třeba nerozplakal. Tak jsme ho vzali a teď já po 10. čtu noviny a přijde malý kluk a říká, tati, říkám, co je, co chceš? A on, já 9krát slyším, já bych chtěl psa. A ten malý kluk řekl, já bych chtěl psát. A já mu říkám, cože bys chtěl? A on říká, psát. Spisovatel, budoucí. Jo. Tak já jsem si říkal, tak si to poplet nějak, jako musím pomalu z něj to dostat. Tak vám, psát bys chtěl, aha. A co psa? To bys nechtěl? A on říká, taky. Ale hlavně psát. Trval na tom, jo. Na té literatuře. Jo. A já jsem se vrátil z té roli a povídám, a jakýho psa? 9krát slyším malýho. A tenhle malý kluk na mě udělal takhle malinkýho pejska, bych chtěl takhle malinkýho pejska. No my jsme upadli, kamerman upadl, všichni. On to vyhrál ten kluk, on to hrál tu roli. Neuvěřitelný, jak to zlomil tou svou naprostou dětskou přirozeností. Kdy prostě jedna chtěl být literát, ano. A jedna chtěl takhle malinký opět. No, já nevím, kolik to je let, co jsme to točili, to je strašně dlouho už. A já nevím, co ten kluk dneska dělá, to už je dneska asi dospělý muž, samozřejmě. Milánku, schválně, ozvi se mě. Ozvi se mě někdy, rád bych si s tebou někdy popovídal po těch letech. No, to už je taky film pro nepamětníky, bych řekl. No, jaké máte další zkušenosti s dětmi vedle sebe, proti sobě, u sebe? No, jestli bych, když se no, samozřejmě. Bych já, ano. Když jsme dělali seriál Arabella, tak jsem tam měl 2 dětský partnery. No, když jsem s nima dělal, tak jsem v duchu dodatečně ještě děkoval všem kolegům, hercům, kteří se mnou dělali, už zase skáču přes kalu, že to se mnou vydrželi a že mi neurazili hlavičku. Protože to musel být opravdu druhej herecký výkon. Ano. Třeba konkrétně teda, když jsme mluvili, tak když jsme dělali třeba po synchrony, tak oni tam měli 2 takový velký dialogy, protože tam měli opravdu to, hodně toho museli namluvit na těch posynchronách, na tom dodatečném ozvučení. A já tam měl jednu jedinou větičku do toho. Já když se zkoušelo, tak já byl připravený, furt jsem se tam, a oni se šťouchali a tak se různě se zlobili. Tam, zlobili se tam. Když došlo na natáčení, tak samozřejmě vedle toho šťouchání, jak tak skončili a hned to tam švihli, to bylo to úplně přesný. A já tu jednu jedinou větičku za tu dobu, co jsem byl soustředěný, řekl úplně vedle. Já obdivuju všechny režiséry, kteří točejí s dětma. Ano. A se zvířatama, protože to, to je podobné. To je velice podobné. Ano. Ale já si myslím, že u těch dětí je hrozný rozdíl, jestli je to dítě, který točí poprvé. Ano. Protože to je okouzlený, všechno je pro něj nový. Ještě je hodný, protože je takový zakřiknutý. Ale takový ty děti, který už natočili několik filmů, tak s těma už je to dost velká potíž, protože ty hrozně zlobě a hlavně už mají pocit, že jsou z nich světový hvězdy, ano, že si můžou ano. Všechno dovolit. To jsou ty děti, které už potom se vidějí na festivalech a už jsou takový přesycený, bych řekl, tou slávou a pak už s nimi jenom potíže. Ale pozor, jsou výjimky. Jsou výjimky, ano. Ivanka, ano, to je výjimka. To je výjimka. Začínala taky jako dítě, nikdy nebyla. Já jsem nikdy nebyla na festivalu. No, ale mluvíme o dětech, které jsou ve filmu vedle nás.
nebo pod námi, nebo nad námi, nebo prostě dítě partner, ale dítě se někdy ocitne na té druhé straně bariéry, nebo na druhé straně fronty dokonce. A vznikne tady takové napětí, ano, nebo dokonce boj. No! Já se hlásím. Šrenka, divadla Jiřího Wolkera. Divadla pro děti a mládež. No. Takže já, i když hrají divadlo asi nejméně let, tak myslím, že s tím budu mít nejvíc zkušeností. Já si myslím, že hrát pro děti je hrozně krásný, ale taky hrozně těžký, protože jak děti můžou být to nejkrásnější publikum, nejspontánnější, tak taky dovedou být kruté publikum, protože když se nebaví tím, co je na jeviště, tak se holt baví mezi sebou. Já osobně mám nejradši ty úplně malinký děti, takový plní hlediště těch milánků, jo? Ano, ano. Protože ty jsou takhle obrovský i při tom představení. Nám se stalo, jako se nám stává teda téměř každý den, když jsme hráli Sněhurku, že došlo ke scéně, kdy královna převlečená za čarodějnici přinese otrávené jablíčko a ty děti křičí, nejez to, nekousej, tělo, to je to otrávený, jenomže jako Vávra musí vypít svou otrávenou kávu, tak já jsem si do toho jablíčka musela kousnout, kousla jsem si, omdlela jsem a z hlediště se ozvalo. Já jsem ti říkala, abys to nejedla, ty blbá. No, oni nikdy taky dovedou zničit figuru člověku. Já jsem jezdil s takovou zájezdovkou, uměleckým vedoucím byl Svatík Beneš, hrál tam hlavní roli, byla to detektivka Učiň mě vdovou a já tam hrál takového seržanta, komickou figuru. No a odehrali dva obrazy a Sváťa přišel bílej jako papír, řekl, já nechám stáhnout oponu. Pak tam byli tři takový vejrozci, kteří to ničili poznámkama a tím, a on to nervově nevydržel, pán, nech to klidně vejt, až tam přijdu, já je srovnám. Já tam přišel ty figurze takový komický, no a hned tam halas, no tak jsem figuru zrušil, civilně přešel na rampu, teď jsem je tam tedy ostře napomenul. Ale bylo to tak ostrý, že i ty hodné děti najednou se takhle stáhly a pak už se báli zasmát až do konce, takže jsem tu figuru opustil a skončilo to pro mě fiaskem. Ale já nebyl jediným pedagogem, takovým tím vychovatelem. Jednou mě vykládal Bohoušek Machník, bývalý člen Národního divadla, že když byl u venkovské společnosti ředitele Štětky a jezdili někde na Ostravsku, tak tam hráli Langrovu periférii a ten ředitel Štětka hrál toho stavitele, který přijde za tou Anče a ten Francii ho tam přistíhne a veme židli, bouchne ho a zabije ho. No a ten stavitel se položil, no a to, co to bylo pro tu mládež odpoledne, ty začali řvát, aplaudovat, že ho, poněvadž zlo bylo poraženo, dobro zvítězilo. No a jeho se to nějak dotklo toho mrtvého stavitele, ředitele Štětky, tak šel na rampu a řekl, tak je to sranda nebo tragédie? A šel si zase zpátky lehnout. To je krásné a to je přesný. No, já si myslím, že tady mluvíme o dětství, ať už je to partnerství nebo spoluhráč nebo protihráč. A o vlastním dětství jsme se tady zmínili taky. A já si myslím, že jestli je tady někdo z nás, jak si povolám, aby to celé nějakým způsobem shrnul a uzavřel, tak je to Rudla. No, nečekej žádnou moudrost. Ne, ale to já ne, buď klidnej, ne. Mluvili jsme tady o dětech, jak jsi říkal, o dětských partnerech. A já si jenom myslím, že takový dětský partner má oproti nám určitou výhodu. Nemá asi tolik zábran, jako míváme dodnes. My, je to tak. No a že taky ho nezatěžuje tolik jako nás ten veliký pocit určité odpovědnosti. A možná, že je to dobře. Tak, přátelé, já bych vám chtěl moc poděkovat za tohle setkání a nemohu víc, než říct, že těším se zase někdy takto. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou i vy, přátelé. Zas jednou na jevišti, až Cyrano svůj širák odhodí v dáli, Hamlet bude uvažovat nad Lebkou Jurikovou a až mlynář Vávra dopije svou... Ne. Až Sněhurka se zakouse do svého otráveného jablka.
Krátkova.